Vítám vás u dalšího dílu na dopisy našich zákazníků a rovnou přejdeme na první otázku. Dá se vypočítat stejně jako máte kalkulátor na výpočet substrátu intenzita osvětlení? Hodně lidí by to uvítalo. A nějaké vysvětlení potřebného spektra? Ptá se Lukáš Hodonský. No tak u toho světla to nejde počítat tak jako u substrátu, kde se vypočítáte délku, výšku, šířku akvária a dostanete výpočet substrátu. Protože každý akvárium má jiný tvar, některý je víc hluboký, některý zase delší, málo hluboký. Tam to tak nejde. Na to je určený parametr, který máme v naší půjčovně a ten si můžete zapůjčit a tam digitálně se vám ukáže hodnota těch par. A to je jediný vlastně, jak to jde udělat. Navíc ne všechny akvária mají stejně průzračnou vodu a to akvárium tou méně průzračnou vodou se ztrácí. Vezměte si to, že to máte hodně kořeno, tak to máte dohnídat tu vodu. A tam mi to prostě nešlo prostě počítat. Ten kalkulátor to byl nesmysl. Vždycky je dobrý se řídit tou hodnotou par, ono si ten parametr, když se počítáte 24 hodin, tak z toho hodně poznáte a zjistíte, jestli to akvárium je dobře osvětlený nebo ne a pak už podle těch zkušeností z toho půjčení toho parametru už potom si většinou ty zákazníci dovedou sami odvodit, jestli to světlo je dost nebo ne. Pokud si nejste jistý a nechcete si zrovna půjčovat ten parametr, tak můžete nám napsat a my s těma světloma máme docela zkušenosti a i takhle na dálku jsme schopni vám poradit, jestli to světlo bude v tom akvárku dost nebo ne. A nebe na další dotaz. Prodáváte některé výrobky do zahraničí? Ptá se Marek Mihulka. No tak já si myslím, že prodáváme v současnosti už všechny výrobky do zahraničí. Dobrý den, máte moc hezké stránky a ještě lepší videa. Díky. Můžete připravit videoblogy, kde představíte jednotlivé rostliny, jak a kde je v akváriu pěstovat, čím je hnojit a tak dále, ptá se Roman Malý. Roman, no tak videoblog bychom se připravit mohli, ale otázka je, jestli by to nebylo kontraproduktivní, protože když si dneska v době Google dáte do Google název rostliny a přepnete se na obrázky, tak tam vidíte tisíce nápadů, jak to rostlinu umístit a myslím si, že by to bylo asi zbytečný, jako ten Google je v tomto mocný nástroj a tomu nějak konkurovat nějakým videoblogem, nevím, jestli by to bylo úplně ideální, jestli by to něco přineslo, zatím o tom neuvažujeme. Několikrát jsem objednal z čínských e-shopů semínka a nikdy z nich nic nevyrostlo, nic jiného než tráva a pod vodou to vždy chcíplo. Přechod na submerzní formu se totiž nikdy nekonal. Nedali by se u vás zakoupit semínka? Vám bych věřil, že z nich vyroste opravdu akvarijní rostlina, ptá se pan Tomáš podepsaný. Tomáši, děkuji, že byste mi věřil. Ale já mám podobnou zkušenost. Já jsem objednával, i třeba z Polska jsem objednával nějaký druhy vzácných echinodorusů a vždycky mi z toho vyrost nějaký obyčejný echinodorus. U toho semínka to nepoznáte. A navíc, kdybychom dodávali semínka, tak je problém v tom, že asi spousta lidí reklamoval to, že jim to neklíčilo a tak dále a teď by se hledala ta chyba, jestli to udělal zákazník blbě nebo jestli jsme mu dodali blbý semínko, už jenom z toho blbu to dělat nebudeme a navíc my nemáme skleníky, kde bychom ty rostliny mohli opilovat ty květy, aby jsme získali semínka, my prostě děláme jenom techniku in vitro a tam je to jako téměř nemožný. Na prodejni jsem viděl váš nový substrát Karamo. Kdy bude v prodeji, jaký je, jak se používá, ptá se pan Jindřich, to je napsáno. Tak nový substrát Karamo už v prodeji je a používá se úplně stejně jako substráty Platinum, Abigold nebo Ada Amazonia. Akorát má prostě jiný tvar, má přírodní tvar, protože
Střídají asi těžko najdete pravidelné kuličky. A navíc ty kuličky v tom akváriu mají tu vlastnost, že vlastně se snaží, jakoby, protože nemá, není mezi těma kuličkami takový tření, snaží se jakoby rozlézt potom svým akvárku, když tou substrátu Karamo, který jakoby přirozeně mnohostran, nejsem matematik, mnohostraně zkosený kus prostě malý hroudy, nebo jak to mám říct, tak tenhle substráty, nebo tenhle substrát Karamo, můžete stavit poměrně do velkých kopců, protože on se tak nesvažuje. Svažuje se několikrát míň, takže si uděláte i poměrně jakoby pěkný terény, aniž byste museli dělat nějaký psí kusy, nějakých přepážek skrytých, aby se vám ten substrát nesjížděl. A navíc má hnědou barvu a ta hnědá barva je v přírodě jako daleko přirozenější než ta barva černá. Jo, každá ta barva má něco do sebe, to asi záleží jenom na tom vkusu toho akvaristy, co se mu zrovna líbí nebo jaký layout dělá, ale je to úplně stejný substrát jako všichni ostatní. Vyrábí jenom pár dnech na světě, takže ten proces v době je stejný, takže úplně stejně jako vy všichni ostatní substráty se ten substrát Karamo používá. Nechcete natočit video o vaší pěstírně? Ptá se opět Marek Mihulka. Marek Mihulka je náš stálý přispěvatel. Tak video o pěstírně jako natočit chceme a dokonce už jsme ho natočili. A pojďme se teď kouknout do jedné z růstových místností, jak to tam teda vypadá a jak to tam roste. Tak já vás vítám v jedné z našich místností, kde se pěstuje in vitro nebo kde roste in vitro. A tady v této místnosti se pěstují některé druhy, většinou kryptokoriny. Když se koukneme třeba tady kryptokoriny Nevily, kryptokoriny Hodoroi lutea, tak tady už vidíte jakoby porozrostlý rostliny. Jo. Ono, nevím, jestli to na té kameře vidět. A je tady poměrně hluk, protože tady samozřejmě běží ventilátor a klimatizace, tady se udržuje přesná teplota. A tady třeba máme rotalu Vietnam, která už taky dorůstá. A oproti tomu třeba tady za mnou kryptokory Nevily, tady se probouzejí buňky k životu, kde jakoby už jako vidíte, že ta rostlina se začíná probouzet a začíná zahajovat jako svůj růst. To je zhruba tak 14-denní, 3-nedělní rostlinka. A oproti tomu, když se koukneme třeba tady na Ranunculus inundatus, tak vidíme, že už je to skoro hotová rostlinka. Tahle rostlinka už za nějakých 14 dní půjde do prodeje. Jo. Co bychom si ještě k tomu řekli? Spousta lidí se ptá, vlastně, jaké osvětlení používáme. My používáme různý druhy osvětlení. Ona, ta kamera to trošku kompenzuje, takže ta barva, ta lehce fialová, jakoby není moc vidět. Ale jinak jsou to jakoby běžný světla, které se používají v akvaristice. Akorát, že tady prostě to uděláme tak, že na té průmětně, dole na téhle desce, je kolem 150 parů. Je to kvůli tomu, aby ty rostliny, hlavně třeba Ludwigia mini super red, která potřebuje hodně světla, tak aby i v tom patře, v tom spodním pátým, byl dostatek světla pro tu rostlinu, tak proto toho světla je tolik. A člověk si tady trošku připadá k uvýslechu a musí si trošku na to světlo zvyknout, protože toho světla je tady samozřejmě hodně. Takže takhle vypadají naše růstové místnosti a víc vlastně nevím, co bych vám k tomu prozradil, hodně toho prozradit nemůžu, ale je to takové jako jak takové potěšení toho akvaristy, že vlastně tu rostlinku si může prohlídnout úplně jinak, než v tom akváriu, může se s ní vlastně jakoby pomazlit, že jo? Spousta lidí říká, že nechce akvárium proto, že se nemůže mazlit s rybama. Ano, ale tady s těma kytkama se pomazlit můžete, tady se můžete pomazlit s rotalou Vietnam nebo s něčím jiným, že jo, to možná je takový fór, ale tak jako asi víte už, jak to vypadá, prostě tady ty kytky vyrostou a odsaď se vlastně expedují na prodejnu, a nebo se expedují vlastně dneska už do celé Evropy. A
Trvá to třeba až 14 měsíců, než od toho kelínku, který je prázdný. Tady máme třeba utriculare gramifolia, ale vidíte, že se ty buňky probouzí k životu a bude to trvat ještě skoro půl roku, než ten kelímek bude vypadat aspoň takhle. Jo? Ale to je samozřejmě ještě pořád málo, je potřeba, ten kelímek byl plný, ty utrikulárie, takže to si člověk počká, no, ale tak ono není kam spěchat, ona to se jenom vyroste. Pak máme ještě místnost speciální, kde jakoby děláme nový druhy, které ještě v prodeji nejsou. Tam jako zkoušíme nový druhy, protože ono trvá většinou rok až dva, než ta kytka jde do prodeje, protože někdy ta kytka prostě se v tom gelu nechová tak, jak má, tak ten gel musíme několikrát upravit. Ale což třeba byl příklad tady Hydropila pinnatifida. Hydropila pinnatifida jsme ji z začátku prodávali do hněda, ale spoustě zákazníků se to nelíbilo, jak jsme ten gel asi čtyřikrát upravili a vidíte, že už ta rostlina už od prvopočátku není hnědá, ale už je prostě zelená, tak jak ví většinou víte v akváriu, i v tom akváriu někdy hnědne, ale zákazníci prostě chtěli zelenou a taky teď vlastně děláme jakoby produkci zelené barvy. Jo. Takže to je asi všechno z naší jakoby růstové místnosti in vitro a jdeme se vrátit k dalším otázkám. Nedalo by se naskladnit více krevet či potřeb pro jejich pěstování, ptá se pan Richard, mám psáno. Tak dalo by se naskladnit a taky v současné době naskladňujeme. Problém je v tom, že ty krevety se prostě velmi schánějí, protože nemoc lidí to umí, nemoc lidem se to daří. Ale v současné době právě, protože jsme úplně zrušili akvarijní ryby, to jste si určitě všimli, a tak místo těch akvarijních ryb teď se budeme soustředit, co se týče živého zboží, na krevety právě. A samozřejmě, že návazně na to jakoby, připravujeme nové výrobky jakoby pro krevetária. Budou tam nějaký směsi pro přitvrzení soli. Ty soli určitě znáte třeba od firmy Denerle. Tak my budeme dělat něco podobného, ale v tekutým stavu, kde se to daleko dávkuje. A abyste třeba nemuseli být doma konduktometr, protože spousta lidí ten konduktometr nemá. A tak takovýhle věci, plus samozřejmě připravujeme ještě od jedné německé známé firmy krmení od nich a vlastně jakou celou tu produkci. Zrovna je to ve stádiu jakoby jednání a já si myslím, že během několika týdnů bude první dodávka tohoto zboží. To zboží určitě znáte z jiných e-shopů, hlavně teda zahraničních. A takže na ty krevetáry a teďko se soustředíme, takže myslím si, že milovníci krevet, já mezi ně patřím, takže to zboží bude dost, si myslím. Často potřebuji nějakou radu a na odpověď přes mail čekám někdy docela dlouho. Neuvažujete třeba o placené lince, jako to mají třeba věštci? A i nevím, že to mají věštci, ptá se pan Jiří. Ale upřímně o placené lince už uvažuju poměrně dlouho, protože já musím teďko, co se týče telefonátů, protože na prodejně prodávám já a vlastně na mě je celý chod té prodejny a celý firmy, ale o to teďko nejde. A já v době té prodejny, kdy mám zapnutý telefon, tak já se věnuju zákazníkům na prodejně. A věřte mi, že celou tu otvírací dobu tady někdo je a někdo se něco ptá. A ve volných chvílích, kdy zákazníci zrovna stojí u pultu a třeba si vybírají rostliny nebo si prolížejí výrobky, tak já v té době můžu zvedat telefony, ale nemůžu odpovídat na dotazy typu dobrý den, prosím vás, jako já bych chtěl nějaký substrát a to, a jaký bych se měl pořídit. A teď mi odpovíte a on vám řekne, no ale víte, já jsem čet, že jako já nevím, jako myslíte si, že to fakt dobrý, jo. A ten rozhovor trvá 40 minut, jako. A už z toho rozhovoru cítíte, že ten člověk vám prostě nevěří. A na tyhle dotazy já strašně nerad odpovídám. Buď volám do firmy, že někomu věřím a chci se tam něco dozvědět, ale ne, že okamžitě dávám najevo, že
ten prodejce je debil a že mi chce něco vnutit. Já to nedělám, to už mě všichni znáte. A když přijdete s papírem na prodejnu a chcete si zařídit akvárium, a ten seznam obsahuje 10 položek, který vám sice rád prodám, ale jako akvarista prostě bych si ji nekoupil, tak vám to okamžitě řeknu. A to spousta z vás se diví, že tohle se dělám a já tohle se dělám i od toho telefonu. Ale nemůžu přesvědčovat lidi po telefonu o něčem, jakoby, co si můžou všude přečíst na internetu. Z tohohle důvodu já přemýšlím o tom, že udělám placenou linku a bude ta placená linka v budoucnu samozřejmě jenom některé hodiny, protože zase nemůžu se roztrhat, jo? A na tu placenou linku můžete volat jakýkoliv dotazy, na který vám jako odpovím. A samozřejmě, že telefon, kde se budete moct ptát na jednotlivé produkty typu dobrý den, já jsem si vybral filtr JBL AVC2, mám si objednat, je dobrý, není dobrý, co si mám k němu objednat, a to vám vždycky odpovím zdarma, to je jasný. Ale jako takový ty dotazy, jak jsem teď naznačoval, jakoby, že někoho vlastně učíte jakoby od A celou akvaristiku až do Z, jako, to je jakoby časově strašně náročný. Jo? Takže o té placince já uvažuji, ale jakoby, kdy ji zřídím a jestli vůbec zřídím, to ještě nevím, jakoby, musím o tom přemýšlet, ono, jenom zřízení linky je poměrně drahá věc a byl bych rád, kdybyste mi napsali, jestli by se vám taková linka hodila, jestli byste na tuhle linku volali, protože je to poměrně jakoby složitá věc. Jako. Máte nějaké partnery, kam dodáváte rostliny, hnojiva a další přípravky? Pokud ano, mohl byste nějaké jmenovat? Ptá se náš přispěvatel Marek Mihulka. No tak samozřejmě partnerů máme hodně a rostliny dodáváme jakoby do celé Evropy a i do zámoří, ale jednotlivý partnery vám samozřejmě sdělovat nebudu. To je jedna z částí našeho obchodního tajemství a jsme vázeni nějakýma smlouvama. Asi by vám to ani k ničemu nebylo. Dobrý den, jakou prosím používáte filtraci v akváriu? Ptá se pan Milan Lastovička, jestli jsem to jméno zkomul, tak se pan Lastovičko omlouvám. No jakou používáme filtraci? Používáme filtry JBL, už jenom protože mají zárukou 4 roky, jsou prostě skvělý. Já těch filtrů mám, myslím, 26 jsem to počítal a nemám s ním žádný problém. A jdeme na další dotaz. Co si myslíte o českém aquascapingu třeba v porovnání se zbytkem Evropy a světa? Ptá se náš přispěvatel Marek Mihulka. Co si myslím o českém aquascapingu? No, budete se divit, pane Mihulko, já si o něm nemyslím vůbec nic. Protože já sám osobně se vůbec nepočítám mezi aquascapery, to bych asi ty špičkové aquascapery úplně urážel. Já prostě aquascaping jako takovej, prostě abych to já prostě nedělám. Já prostě mám rád zelstí akvária a aquascaping to určitě není, aquascaping je úplně něco jiného. Uznám aquascapery, jakoby je to umění, jako s tím se člověk musí narodit, já to neumím. Ale jakoby o aquascaperech se nemyslím nic, jako jsou to jako šikovní lidi. Je to jedna z disciplín akvaristiky. Já se té akvaristice věnuju mnohem obsáhleji, takže já jako o aquascaperingu jako takovým jakoby o té jediné disciplíny jakoby nějak nepřemýšlím, ale aquascapery jako uznávám a klobouk dolů, to je to jako určitě. Nechcete udělat nějaký workshop naživo, nebo třeba výstavu či soutěž? Ptá se náš přispěvatel Marek Mihulka. No, to vlastně narazuje na tu předchozí otázku, která byla, co si myslím o tom českého aquascapingu. Workshop dělat nemůžu z jednoho prostého důvodu, že nejsem aquascaper. Český aquascapeři a Česká republika je má poměrně hodně. Já si myslím, že mezi nejlepší český aquascapery patří Adam Otava, sice je to konkurenční firma, ale jakoby v tomto případě je potřeba ho zmínit, Adama. Adam je špičkový český aquascaper jako a světový aquascaper. Jo? A jako, tam jako opravdu jako hodně klobouk dolů. A mezi špičkový české aquascapery třeba se řadí Lukáš Budeš, že jo? Lukáš Budeš, to je tak jako, super aquascaper a s Lukášem se tak jako dobře známe. A v prvom počátku, když jsme viděli prodejnu toto akváriu za mnou, tak vlastně poprvé to akvárko dělal právě
špičkový český kleskapel Lukáš Bureš. Pojďme si tam šoupnout aspoň jednu fotku od toho, od Lukáše, aby jsme viděli, co Lukáš umí. A teď už se asi těšíte, že si vylosujeme tři přispěvatele. Pokud bych někoho vylosoval dvakrát, tak si losteme ještě dalšího, aby byli tři jakoby výherci. Výhru teď uvidíte na obrazovce a já tady opět nemám notáře nebo notářku, ale vidíte, že se snažím nějak nešvindlovat, takhle jsem to trošku jako zamíchal a vybyl takhle jednoho, druhýho a takhle třetího, takhle, jeden, dva, tři. Takže Marek Mihulka, pan Jiří a Marek Mihulka, takže jedno Marka Mihulku takhle odhodíme a jdeme losovat dál. Pan Tomáš. Takže my si to zrekapitulujeme. Pan Tomáš se ptal, několikrát se objednal, to jsou ty semínka. Marek Mihulka, nechcete natočit video o vaší pěstírně. A třetí pan Jiří, často potřebuju nějakou radu. Odpověď přes mail, to bylo ta placená linka. Takže já třem výhercům gratuluji a za to, že jste zlídli tohle video, tak zase teďko vidíte dole super tajný kód. Ten super tajný kód, když v době té platnosti zadáte do vaší objednávky a ta objednávka bude na 2000 korun, tak se vám těch 200 korun, ta sleva se vám automaticky přes e-shop odečte. A vy takhle získáte 200 korun jako takový poděkování, že jste ty moje žvásty poslechli až do konce. A já už teď se s váma těším u dalšího videa, u dalšího pokračování, který zase natočíme zase někdy příště. Mějte se hezky, naschledanou.